Já dělám tu práci, protože mě baví. Mým velkým motorem je určitě tvorba nových produktů, rozšiřovat ten technologický záběr, nedělat pořád dokola to samý. Je to kombinace papírového biznesu, ale není to o tom, že je to kartonáž. Ne, není to kartonáž. Kartonáž zabírá 40% toho celkového biznesu na VT. Musíme si představit nějaký kampaňový modely, nějaký kampaňový komplexy, kde máme právě zaujatý, nebo kde kampaně, které obsahují dřevo, železo, tisky, plasty. Tak ty tisky z toho, který zaubírá UVčko, může tvořit 20% z těch kampaní, což je ve výsledku třeba dalších 10% z toho celkového objemu. Pak tady máme papírový biznis, přímo papírový biznis. Je to opět zase další část, kde VTčko živíme. Nezapomeňme, že VTčko má certifikaci na styky s jídlem. Takže další segment. Jo? Takže VTčko se dá využít, ale obchodně, z toho obchodního hlediska je to relativně široký záběr, aby bylo možné ten stroj uživit. My tiskneme, naše průměrná spotřeba metrů čtverečních měsíčně na VTčku je od 60 do 80 tisíc metrů čtverečních. To znamená denní výkonnost 2 plus 2000 metrů čtverečních. Stroj jeden ve třísměnném provozu, je to opravdu 24/7 provoz. Z posledních grafů, na který jsem se koukal za poslední 3 roky, se dá říct, že ten stroj byl vypnutý, když jsme se stěhovali 4 dny, a pak to byly samozřejmě nějaké větší výpadky typu maximálně 2 dny. Jako. Ale dohromady to ve své podstatě nedá víc než třeba, já nevím, 3 týdny během těch 3 let. Prostě u nás je udržitelnost už samozřejmostí. A vzhledem k tomu, že 45% našeho biznisu už se skládá ze zahraničí, tak je pro nás hrozně důležitým faktorem opět mít stroj, který tady ty certifikace má. K tomu má teda i tu důležitou kvalitu, kterou potřebujeme, kterou nemá každý, což je taky výhoda toho, že to nemá každý tady ten stroj. Já jsem měl spočítanou jednu věc. Věděl jsem, že i když nepřijde nový biznis, protože nemám nikde nic napsaného, že za 3 měsíce budu dělat dvojnásobný obrat, takže jsem měl spočítaný, že i když nepřijde nový biznis, tak budeme moc, tak VTčko uživíme. Uživíme ho tak, aby jsem z pozice zodpovědného hospodáře zachoval firmu v dobrý vlastně jako finanční kondici. Ale chtěl jsem něco nového, chtěl jsem něco jiného, chtěl jsem lepší kvalitu, protože VTčko má nedosažitelnou kvalitu. Jenže zrovna když jsme koupili VTčko, tak se vlastně naskytly možnosti nového biznisu a VTčko byl náš jako velký pomocník, byl to jeden z faktorů, který nám tomu biznisu hodně napomohl.